Tento příklad budeme řešit trojčlenkou. 800 hektarů je 100%, 650 hektarů je x%. První šipka od x směrem k druhé hodnotě, protože se jedná o přímou úměrnost, druhá šipka ve stejném směru. Sestavíme úměru. Součin vnějších členů úměry se rovná součinu vnitřních členů úměry. Po vyřešení této jednoduché rovnice získáváme výsledek x rovná se 81,25%. Zapíšeme odpověď. Orná půda činí 81,25% jeho pozemku.